Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Pokémon Revolution Online. V minulém díle jsme se snažili zprovoznit cestu do Lava Ridge Townu. A jakože to bylo sakra běhání tam a zpátky jak pominuté. No, co nás čeká dneska? Dneska jdeme pokračovat v té cestě. A upřímně snad ta cesta bude jednodušší. Ahoj. Chceš, aby jsme tě vzali na horu Chimney? Ano, prosím. Jedeme nahoru. Lepší animaci jste snad nečekali. Olala, volala, koho to tu máme? Jo, aha, takže my jsme prý teďka v Pallet Townu, podle mapy. Takže dokonce nejsou ani Pokémoni žádní. Co tu zase děláš? Nepřečetl jsi zprávu? Hej, nováčku, jsi na řadě. Jsi na řadě s námi. Nesnášíme dělat sprcky jako si ty, ale můžeš jít laskavě nahoru zastavit Maxi od toho, ať dělá cokoliv. Proč jsi stále tady? Dal jsem ti snad rozkaz, ne? Já ti dám rozkaz. Takže se máme vydat semhle nahoru? Aqua agent. To mi trošku zní, že tady by... Že tady si zabojujeme s tými Aqua a tými Magma. Dustox. Čekal jsem vodního Pokémona. Tak se předveď Fracture. No, vzhledem k tomu, kde je nejbližší Pokécentrum, už teď se bojím, že to bude bolet. Někdo nám udělal, Leron nám udělal 39, hezký. To je hezký. No a Ludicolo to je travní a vodní zároveň. Tohle bylo očekávané, ale koho na tebe poslat? Uvidíme, jestli umíš nějaký vodní útok. Překvapuje mě to, umí. A umí ho hodně dobře. Aha, ono to neudělá nic, ty vogo. Nebo aspoň nic velkého. Travní útoky by jsou k ničemu, já vím. Že já neposlal perly prárovnou. Dobrá otázka, kolik mám revivů. No a něco tam bude. Protože tenhle Pokémon jeden mi právě vyřídil 3. Říkám, měl jsem ho použít asi hned, co? Já trošku počítal s vodními Pokémony, jako. To se nemusíš učit. Takže nějaké léčeníčko. Jo, mám tu ty super. Zatím stačí.
Magma, tam čekám oheň. Beru zpátky, já už nevím, co mám čekat, normálně. V seriálu to byl jasně len tým magma, ohnivý pokémoni, tým aqua, vodní pokémoni. Co je na tom těžkého tady na pochpení? Útok, co má hezký efekt, hezký, no. No, tamhle mluvíme. Nechceme na Mela ještě vyvinout, ještě je brzo. Sunny Day? Hele, Snower, ale co tady dělá tenhle ten? No. Gardevoir není pěkný. Jo, už asi chápete, proč jsem říkal, že není pěkný. OK, to by šlo. Grovail je 42, naml, OK. Jako neříkám, je to hezké na expení, ale... Jasně. Samozřejmě, že poslední, kterou použiju, tak je super efektivní. Námoli 34, dobrý. Nebude se ještě vyvíjet. Taky ne. Ještě na to mají čas. Tohle já nepotřebuji, já potřebuji revivy a problém je, že ty mi dochází. Ještě nějaké jiné léčení případně? No. Tohle mi asi hodně vyždíma. No, aspoň tentokrát se můžu spolehnout na to, co je psa, co vím. Leiron je 40, hezký, takže už jenom dva pokémoni jsou pod 40. A jeden z toho je Kamerm, takže mě to dost tak netrápí. Maxi je z týmu Magma, jestli se nepletu, že jo? Ale Leiron. No to bude stejné, jako kdyby byl ohní pokémon. No to nedal na jednu ránu? To není hezký, když jim vždycky sbírá takový žitý bíček.
neviditelný. Gengar. Na ducha nemám nic efektivního, no. Aha. Namla to sunda takhle jednoduše, jo. Dobře, už jenom na mlu. Prosit se teď sice hodil, ale toho bude hodně zajímavé. Ne? Nic jiného tu není. Tu tež ne. A tady nahoru... Ale to je mapa, co se neposouvá. A není tam vidět konec. Ano, věci jdou přesně podle plánu. Co to děcko dělá tady? Tohle vyvolává hodně vzpomínek, stejně jako před lety. Chceš mi zastavit, říkáš, jo? Můžeš to zkusit. Už teď se bojím, co jsem z toho vyvedl zase. No, Mighty jenom bychom měli z krku. Prvního jsme zvládli. Má ještě dva. A já se děsím, co to bude. Golbat. Golbat ujde, dokud mě neotráví. Toho jsem nechtěl vidět. No, on je rychlejší teď ještě, jo. Nevadí. Pelipper sám zvládl dva, takže... Ten třetí by nemusel být zase tak špatný. Pelipper je právě zvládl... Koukám všechny tři. Dnešní děcka jsou silná. Fajn, povím ti, co jsem. Promiň, kámo. Ale já si vezmu meteorit. Kdo jsi zase ty? Nováček. Přestaň mě tak nazývat. Ale děkuju ti za tento předmět. Na co potřebuje sakra meteorit? Můžu se jenom obávat. Omluv mě, musím odejít. No. To bychom měli tím pádem tady dobrodružství s týmem Aqua a Magma opět hotové. Je trošku zvláštní teda, že ty týmy tady spolupracují, jakož to si spomínám ještě ze seriálu, co jsem aspoň tak viděl. Tak oni spolu zase tak nespolupracovali. Spíš obráceně. Spíš hodně obráceně, abych byl tak přesný. Pelipper, ty můžeš jít dolů. Uvidíme, co tady to bude mít za pokeše, abych ideálně chtěl na mlavě expir ještě vyklidat.
Jasně, Borislav mi dá takovouhle ťavku, jo. No, vzhledem k tomu, že nemám v plánu oživovat zase. Paralýzu nemám rád. Aha, dobře. Tak jo. Jsem nestihl ani nic udělat. Hej, ale dost. Aha, teď jsem to mohl použít dříve. Mám 35. A sakra, co je toto? Nebude se ještě vyvíjet. A mám poslední revive, co? No, bude třeba doplnit hodně zásoby. A koukám hodně zásoby všeho. Co se tu jinak vyskytuje? Kam je těchto? Kemper Eaton, jo? Co ty budeš mít zajímavého? To bych chtěl vědět. No, myslím, že si to radši nechám na jindy. Aha. Jo, takhle, já nemůžu používat teďka nic jiného než to X, jo? Já myslím, že to funguje obráceně. Já tak nenávidím tady tyhle ty pokémony, kteří umí otrávit. Hlavně proto, že si nepamatuju, co je na ně sakra hodně účinné. No, Grovaila neoživím, to je ten problém. Hele, já nepočítal, že mi to hodí až takhle daleko. Don't fun. No nic. Pojď, Pelipre. Hele, ono to umí aj být, když ho zmatu já? Hodně zajímavý. Máme tady golema. Snad to půjde stejně jednoduše. Nepůjde. A dost? Tak ne, no. Tak nám. Dobře, ani nám to nevyřídí, protože je prostě jedna rána a čau. Kolik mu sakra zbylo?
Ani ne procento života. Jo, no asi ne. Já musím kolem tebe projít, abych se ti už celkem rád vyhnul, naopak. Takže mám tak nějak dva pokémony, kteří mi zbývají. Jestli budeš mít to... Já zrovna jak naschval nemám Pelipra ready. A tak tohle pomůže taky. Combusken naštěstí není létavý typ. Vidět to pták. No, a máme problém, mám posledního. Já to nechci zas celé běžet, jak splašený. A teď doufám, že tady už žádný jiný trenér není, protože jinak máme problém. Tady si veselé běhá na moment. Tahle cesta vede kam? Jo, ta je slepá, ta vede pro pokeball. No, full heal mi zrovna teď nepomůže, potřeboval bych revive. Jo, to vás vyhodí tady na kopci. Takže... Je tady, proto to tak svítilo. Nic tu není, díky bohu. Konečně ve městě. Proč vypadá jako ten Faulkner's Serna podobitel Blaina, ale proč tenhle ten vypadá jako Faulkner z prvního stadionu v oblasti Johto? Co to? No, co se tohohle týče? Asi takto. Ježko, oči zase puzzle. Už teď se těším. Magmar mi nevadí. Ohnivý Pokémoni mi nevadí. To si Pelipper poradí. Ale měl jsem si skočit asi do toho shopu prvé, co? Asi měl. A tak nevadí, tady jsem ve městě, jsem uložený v tom, takže už bych se tam pokaždé mohl vrátit. Uf. Ne? Už počkat. Ne, protože toho uspí jeho. Tak dolů. Ješ. Ace Trainer Zane. Uvidíme, co z tebe vypadne. Pirour. A samec. Jsou vzácní. Jo, čekal bych, že mi to ublíží, když je to můj primární typ, že?
Grovailing 44, jo, hezký. Ještě ne. Počkej, tady to bylo slepé. Jo, to mě vrátí. Jo, to jsem se moc nepomohl. Takže tenhle je zbytečný. Ty mě vyhodíš tu tohle, no. Asi myslej, český, tohle je, tohle si ještě jsme se nepotkali. Každopádně ohnivý pokémoni dostávají prostě na, no, od Pelipra na zadek. Ne, že bych si stěžoval. To určitě ne. Nebude se nám ještě vybíjet. Dobře, pohod věci si Pelipra ale doléčit. Takže bez něj to tu nemáme šanci uspět. Houndoom. To je pěkný. Jej, já se překlik. Sakra. No. Dobře. Thunderfang není... S elektřinou jsem tak trošku... Nepočítal. Rexiur hezky 42. Počkat. Který je ten? Dragon Rage zas. Ježkýž, já jsem se Ne, já jsem to... Jo, přeměnil jsem to, tyjo. Už jsem se lekal, ale... Kurňa, fuj, teď jsem si myslel, že jsem to zrušil, to učení. Šok. Tyjo, já nemám jiné léčení. Aha, no tak jo, no. Trošku je to takové... Plítvání. Tak se ukaž, ninja chlapče. Najdej, už to je hezký, jen se bojím, že to zase bude mít elektřinu. No, naštěstí neumí. Něco mi říká, že jsem se netrefil asi. Netrefil. Nesnáším bludiště. No, má to jednu výhodu, aspoň si můžu skočit semhle. A taky semhle. Jednak, prosím. Budou se hodit. A ty tu z nějakého úžasného důvodu prodáváš jenom hyperpouštny, jo. Nevím proč, ale OK, no.
nahoru se dá dostat. Ale to později. Teď si jdeme vyřešit tuhle hádanku. Jo, počkej, to mě jenom vrátí sem, hele. Potřebuji do téhleté díry se dostat. Tohle ne. Jsem šel rovně, takže tohle by mohla být ono, protože tu jsme ještě nebojovali. Dáme ruku. To by bylo, tohle bylo jednoduché, jedním úderem. Lyrony 42, super. Ale Lyron se taky už může vyvinout. Jen ten týky dva špalíky, leva nebo prava? Samozřejmě jsem vybral tu špatnou. Jaj. Druhou stranu, vždycky semhle. Nechci to tuhletu. No, vydá. Big night, pěkný. Tak, je čas to tady vyřídit. Tak se ukaž, Flannery. Jasně, jasně, blábla, tyhle typické keci trenéru předtím. Ale já mám trošku silnější zbraň. Škoda, že Pelipper nemá vývin ještě. Proto ten by si v tomhle díle zasloužil vývin. Torkoal, a hodil mi tu Sunny Den? Sunny Day? Oh, ale tady už... Tady se máme už trošku, že tohle bude na více úderu, jak na jeden. No, fakt že jo. Namhle udělal 39. Já se chci pát do Pokerexu. Dáme erupt. Učí se něco? Earthquake Eruption. A namhle se ještě něco učí? Na 43 se učí Flamethrower. Kameru. Kameru se to neučí, takže ještě namhle nevyvíjím, ani omylem. Protože jinak by se plamenomet nemohl naučit, jaký máme. Já chci ale ty začáteční. Ty se teďka bys učil, ty jsi X-Season na 45.
U tohohle to je jedno, ty se učíš už jen to samé, fajn. Jo, a tady to nevím, protože toho jsme nepotkali. Nic, my každopádně máme nový odznak. You are about as strong as Norman. Petalburg City. Takže se vracíme tady, zase. Ne. Takže my se vracíme do Petalburg City. No, ale... Oh. Někdo mi blokuje vchod. Já jsem chtěl říct, že už, že to pro dnešek bude všechno, ale... Oh, ahoj, Kajmane. Wow, ty už si porazil lídra... No prostě blá, blá, blá. Počkat. Něco jsme dostali. Dneska co to bylo? Toto. From the desert sandstorm. Ochrání to oči před pouštní bouří, jasně. Dobře, mě ještě zajímá, co je tady na vrchu. Nic, aha. Nic no, tak ano, jak jsem říkal, pro dnešek to už bude všechno. Já se tady s váma loučím, doufám, že jste si video užili. No a my se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.